Bezprostřední reakce? Tak normální. Nečekal jsem to samozřejmě. Takže jsem na to reagoval tak nějak s údivem. Trošku nevěděl jsem, kde pan Kraus vzal zrovna moje jméno, jakož zrovna já. Jo. No a tak nějak jsem to vzal jako fakt. To nevím. Víte, ten náš obor je tak široký, že on se může zeptat prakticky na všechno. Já vzhledem k tomu, že pokud se bavím o své branži, tak já jsem vlastně sloužil 35 let v armádě, u záchranky 30 let a u letectva jsem 50 let. Takže on se musí zeptat prakticky na všechno možné. Tak já ten jeho pořad docela sleduju, tak bych řekl, že tak nějak ho znám z těch pořadů. A znám ho i jako herce od začátku, že jo. Tak nemám nic, na co bych se ho nějak zvlášť ptal, nebo co by mě vyloženě zajímalo. Já nemám trému. Trému nemám. Víte, v naší branži jsme dost otrlí na tyhle věci, takže nemám trému. Samozřejmě, víte, co je problém? Že není problém tady s panem Krausem, ale problém je, že na tenhle pořad se dívá spousta lidí, ale taky spousta letců. Jo? Takže mám trošku obavu, abych si nestřihnul před úchodem kšandu. Víte, jak to je? Řeknete něco, a oni hltají každý vaše slovo a řeknou, podívej se, co on tam vykládá, ten Klauze. Takže není tak jednoduchý, jo. Dávat si pozor. Jo.